Skupina Nova uvádí Láska z Texasu. Můžem, Abby? Jo. A akce. Kdo z vás ví, že tradiční novoanglický recept na mořské plody má kořeny u Indiánů? Léta předtím, než přicestovali Evropané, si domorodci vařili humry, kukuřici a mušle v písečných jámách na pobřeží. Udržení tepla využívali plážové kameny a trvalo to celý den. Ale jestli tolik času nemáte a na pláž je to daleko, tohle je způsob, jak si pláž udělat doma. Ta svému řemeslu rozumí. Proto ji dnes sleduje dvakrát víc lidí než před měsícem. Prostřený stůl je stejně tak důležitý jako samotný pokrm. V tomto případě se držte tradice. Ubrus s modrými pruhy a kostkované ubrousky s mušličkami. Tohle jídlo nadělá binec. Když ho jíte, tak nezapomeňte na brindáky. My jsme koupili bílé a natiskli na ně humry. Pěkné, že? Jak v Nové Anglii říkáme, krása nemusí stát majlant. Představivost je zdarma. To jednodušší často zapůsobí nejvíc. Kyblíky na skořápky. Klíčová je ta její autenticita. Má navíc než na internetový pořad, nemyslíte? Znáte ji? Ano, ze školy. Doufám, že z Nové Anglie. Jejo. Výtečně. Recepty a návody na kuchyňské doplňky máme na stránkách. Zdraví vás Abby Portrova, sledujete pořad Nová Anglie po mém. Naschle příště. A stop. Skvěle, Jacobe. Můžeš to jídlo natočit, dokud se z něj kouří? Do 5 hodin to musí na web. Jasně. Abby Portrova, Michael Carrington. Ze společnosti Carrington. Jak říkají místní, Nová Anglie, to je Carrington. Ráda vás poznávám. I vaši společnost. Máte to tu docela vybavené. Kuchyň patří mojí mámě. O video, zvuk a světla se stará Jacob. Vše ostatní zařizuje Gina. Reklamu, management, to všechno za hubičku. Prozatím, ale máme velké plány a doufali jsme, že se na nich budete podílet. Já rád podpořím každý nový talent a vy, Abby, působíte velice slibně. To jídlo vypadá lahodně. Je to rodinný recept. Starý rodinný recept z Nové Anglie, že? Nová Anglie po mém, skvěle. Líbí se mi to, je to autentické a to je přesně, co hledáme. V tom případě už hledat nemusíte. Abbyiny kořeny sahají hluboko do Connecticutu. No, neřekla bych hluboko. Vždyť se v Nové Anglii narodila. Když původní obyvatelé učili poutníky péct mušle, kdo tam byl? Abbyina rodina? Vy mi čtete myšlenky. Moderátorka, které můžeme věřit, protože tím žije celý svůj život. Lépe bych to sama neřekla. Vy a Carrington, to bude dokonalá spolupráce. 40 poboček, 6 států. Společně můžeme vytvořit celou sérii domácích potřeb pro cílový trh. Pánve, ubrusy, utěrky. Slyšíš to? Celou sérii. Vaše tvář a vaše jméno v obchodech po celém severovýchodě. Abby Portrová jako tvář Nové Anglie. To je upřímnost, na kterou naši zákazníci slyší. Pane Carringtone, já pocházím... Tak, co nás teď tedy čeká? S poradci budeme pečlivě sledovat vaše nadcházející epizody, tak ať stojí za to, protože jestli začneme spolupracovat, lidé nebudou kupovat vaše produkty, ale vás, Abby. Mě? Z Nové Anglie? Ale ty nejsi z Nové Anglie. Teď tu žiješ, ale původ máš jinde. Já to vím, mami, ale pan Carrington ne. Máš těch alb víc? Ne, našla jsem jenom tohle. A na většině tvých fotek z dětství je buď kaktus, nebo texaská dlouhorohá kráva. Doufala jsem, že najdu nějakou fotku s majákem nebo rybářskou lodí. Něco, co bych mohla projet Photoshopem. Vím, že se to teď nehodí, ale dneska ráno mi volala matka Janet Millerové. Vzpomínáš na Janet? Jo, v Langstonu jsme spolu rozleskávali, jasně. Tak ta mi volala, že tvůj otec prý včera spadl z koně. Ale ne. Je v pořádku? Nic vážného, jen si poranil rameno. Ale příštích pár týdnů se musí šetřit a... Znáš svého otce? Jasně. Ten se šetřit nebude. Nemohla bys tam náhodou zaletět a se vším mu na ranči pomoct? Tak na týden, dva? Mami, vždyť víš, že si s tátou moc nerozumím. Ale on tě má moc rád. Jenže nemá radost z něčeho, co dělám. Vždycky na mě najde nějakou chybu. To si jenom vymýšlíš, ale jestli si to opravdu myslíš, ber to jako příležitost k porozumění. Zajedeš tam? Jestli mě potřebuje, tak ano. To je holka z Texasu. Kéž bych byla z Nové Anglie.
Vlastně nějaká alba s fotkami by mohla být ještě v pokoji pro hosty. Půjdu se mrknout. Dobře. Haló? Gino, máš chvilku? Vítejte v Langstonu. Texase jsem zpátky. Snad to spolu zvládnem. Abby, ty už jsi přijela? Ahoj, tati. Čekal jsem tě až na večeři. Tak. Nazdárek. No, tvá ruka. Aha, přijde ti to hrozný? Měla bys vidět moji hrdost. Spadnout z koně po tom, co jsem celý život strávil v sedle? Nemusela jsi všeho nechávat a jezdit sem. Za pár dní to sundám. Spíš za pár týdnů. Věřím, že dřív. Pojď, vezmem ty tašky. Tak jo. Fajn. Nevím, jak ti to máma popisovala, ale nic mi není. Nenech se tím ošálit. Nepotřebuju péči. To si ani nemyslím. Přišla jsem ti jen být trochu k ruce. Dobře. Třeba ti umýt nádobí. Jo, to už se mi trochu nahromadilo, to víš, ta ruka. Jo. Jo. Dáš si limonádu? Jo, dám si ráda. Dobře. Pomůžu ti. Ne, nemusíš. Ne, tati, udělám to, tati. Dovol. Na tohle. Děkuju, zlatíčko. Možná mi přeci jen přijdeš vhod. Můžu ti pomoct i jinak, než umýt nádobí a otevřít láhev. Vidím, že se ti tu nahromadilo i prádlo. Jo, zlatíčko, jen jestli tady budeš jen pobíhat a uklízet, tak si nebudeme moc rozumět. Pojď si se mnou na chvíli sednout na zadní verandu. Dobře. Bezva. Tak, jak se mámě vůbec daří? Zrovna jela na svatbu do Londýna. Do Londýna? Byli jsme šílený pár. Pro ní se nestaví dost velký města. Pro mě zas dost malý. Ty to máš stejný, viď? Jsi celá dcera svojí mámy. Jsem i tvoje dcera. Jo. Jo. Chybíš mi. Mám teď spoustu práce se svým novým pořadem. Žiješ svůj vlastní život, já to chápu. Jo. Viděl jsi můj pořad? Jeden díl. Byl celý o mixer. Jednu věc ti řeknu. Ty nic neděláš jen tak napůl. Jo. Tak řekni mi, co tu potřebuješ udělat a já to udělám. V tomhle oblečení? To jsem si vzala jen do letadla. Já. Mám toho sebou spoustu. To nevadí, to nevadí. Před pár týdny jsem si najel správce ranče a je dobrý, většinu práce zvládne. A aspoň dokud nebudu moc sundat tuhle věcičku. Přijela jsem tě zastát, takže co nezvládne on, přehoď na mě. My o vlku? Nový správce? No, novej. Pro tebe asi tolik ne. Jakože ho znám? Tati. Tati. Tati, kdo je to?
Ale. Ryane? Podívejme se, kdo pak se to vrátil. Abby? To je překvapení. Táta ti to neřekl? Chystal jsem se. Nechám vás, ať si popovídáte. Ani mě neřekl, že máš přijet. Musela jsem přijet. Když se mu stala ta nehoda, potřebuje pomoct a od toho jsem teď tady. Co je? Pane, jo. Ty jsi mu měla přijet pomoct. Dokud to budu nějak užitečná, tak jo. Dobře, takže jsi tu jen na chvíli. Co ten výraz? Neber to špatně. Vypadáš skvěle, ale jsi oblečená jak na večírek. Taky jsem zrovna dorazila. Ještě jsem se ani nestihla převlíknout. Od střední jsi se dost změnila. Ani moc ne. Když to říkáš? Bude tohle problém? Vadí ti, že budem 2 týdny pracovat spolu? Nevadí. My dva to je dávná minulost. Kdo si to ještě pamatuje? Tak dobře. Bez vám. Jestli jsi přijela pomoct, můžeš hned začít. V autě mám věci, které je třeba vzít do stroje. Jo, dobře. Za chvilku. Ty se schytla o růži, viď? Ne, jsou vážně nádherné. A voní. Tak jo. Sázel jsi ty? Gino, zrovna jsem dovolala s Carringtonem. Ne, co zas? Vidíš, jak jsi negativní, čekáš to nejhorší. Tak mluv. Chce tvůj životopis, aby ho ukázal radě. Předpokládám, že v něm nesmí figurovat Texas. Neboj, to jsem zařídila. Napadlo mě, že ses mohla narodit v Greenwichi. Chce po nás Novou Anglii, dáme mu Novou Anglii, i když budeme muset trochu upravit realitu. Já z toho vůbec nemám dobrý pocit. Klid, s honorářem budeš spokojená. Teď na to stejně nemám čas. Jak to zvládáš? No, táta je moc fajn, ale trochu zlomyslný. Najel si na ranč mého dávného kluka ze střední a teď jsem tak trochu uvízla na místě. Musím končit. Ale... Zrovna jsem to chtěla udělat. Aha. Co je? Opravdu? Tak jo. Carringtonhold počká. Vážím si toho, co tu děláš, Ryan. S tou mizernou rukou je to na nic. Ale je prima, že ti Abby přijela se vším pomoct. Jo, je to skvělý, že se snaží, ale... Oba víme, že je to spíš umělkyně než farmářka. Možná by tě překvapila. Toho snu už jsem se dávno vzdal. No jo. Možná nás překvapí oba. Co? Promiň, jdu pozdě. Ještě jsem mimo z letadla. Tati, těmi bagely si mě potěšil. Kde jsi to našla? V kuchyni. To jsou lojový koule pro slepice. Aha. Pracovní boty? Jo, proč ne? Co je s nima? Vsadím se, že ty boty stály víc než moje auto. Možná máš pravdu, ale... Do toho. Jsem připravená na vše. Jaký je plán? Co mám dělat? To jsou 2 rozdílné otázky. Chci se mrknout na krávu, co se včera otelila. Mám strach, že malý opustila. Já tam zajdu, ty se teď musíš šetřit. Abby, říkám, že se jdu na tu krávu mrknout, ne jí odnést na pastvinu. A víš ty, co raje? Ne. Co kdybys Abby ukázal, jak se čistí kurník? Na čistou slámu je lepší snáška.
Dobře, myslím, že si se slepicemi poradím. Jako jsi tenkrát myslela, že si poradíš s traktorem? Dalším traktorem jsme ji tahali z příkopu. Jo. Můžete mě nechat to zapomenout, doopravdy. Psali o tom i v novinách. Slepice nejsou traktor. Ale co kdyby ti pro jistotu Ryan ukázal, jak to děláme dnes? Tak z tebe je ochutnávačka. To je pro mě novinka. Doporučuju různé věci. Přístroje, utěrky, víno. A nese ti to? Pracuju na tom. Dobře, navrhuju, abys tyhle slečenky nechala na mě. Nerad bych, abys ty noblboty zničila. To já jsem přece vyrostla na ranči, pamatuješ? Ty jsi ten z města. No ano, ale vystudoval jsem tam zemědělku. Vážně? To jsi mě dostal. Ty máš farmaření vážně rád, co? Jo. Co na to říkali vaši? Souhlasili. Teď bydlí ve Scottsdale a dům mi zůstal. Ta nádherná stará farma. Tolik krásných vzpomínek. Jo, opravuju si ji. A zatím tam i bydlí. Zatím? Chceš se stěhovat? Tobě se nechce do práce. Ale chce. Jen tě chci poznat, to je celé. Zalez dovnitř. Chceš čistit kurník nebo čistit kurník? Čistit kurník. Dobrá. Máš pravdu, nejsem na to oblečená. To se dá hned napravit. To všechno. Nežertujte, já vám to prodám. Janet! Abby! Ty tu pracuješ. Hůř, patří mi to. Ahoj, Ryane. Moc ráda tě vidím. Ukaž se mi. Ten styl. Právě proto jsme tady. Potřebovala by něco praktičtějšího. Zajdu na kafe k Samovi. Tam mě pak i najdeš, jo? Zase ty a Ryan? Měla bych snad o něčem vědět? Budem spolu pár dní pracovat. Pomáhám tátovi, než se uzdraví. Ani malička ta jiskřička? Žádná jiskřička, nic takového. Můžeš mi radši najít pořádné džíny a pevné boty. To si piš, ale přitom si chci všechno o vás dvou poslechnout. Není co? Nechala jsi tam Janet něco? Koupila jsem si jen to hlavní. Předpokládám, že ti při té nákupní horečce vyhládlo. Zastavíme se na hamburger? Mám lepší nápad. Burger z okýnka by byl hned. Tohle taky bude. Klasická francouzská omeleta. Jaký je rozdíl mezi francouzskou a americkou? Americká je složená. Francouzi ji rolují. Moje pusa stejně nepozná rozdíl. Ochutnej. Přidala jsem tam chili, aby to mělo šťávu. Chuť Francie. Prznění vajíček nechám na tobě. Já je neprzním, já je povznáším. Chutná? Kde se to v tobě vzalo? Dřív si jedla jen u stánku a v hospodě. A to mi pořád moc chutná, jenom prostě ráda zkoumám i jiná jídla. Říkalo se, že chodí s baseballistou z New Yorku. To je minulost, rozešli jsme se. Jedl špatnou vidličkou? A co ty? Když jsem odjela, prý jste se dali dohromady s Cheryl Parkerovou. Královnou plesou. Šli jsme do kina a pak mě odkopla kvůli Quarterbackovi. Stejně teď nemám na randění čas. Snad tě můj táta moc neúkoluje.
Ve volném čase opravuju barák, abych ho mohl prodat. Potřebuju zálohu na svůj vlastní ranč. Není to náhodou pro mě? Teď už ano. Francouzská, viď? Ty to poznáš? Jo, takhle mi ji smažila tvoje máma. Není špatná. Čili. Příjemný. Vážně, chutná ti? Jak to šlo s kurníkem? Vyčistila ho? Musel jsem pro něco do města a Abby mě tam doprovodila. Ale hned se na to vrhnul. To doufám, je tu hromada další práce. Jo. Klidně můžeš jít dělat něco jiného. Rád se dívám, jak pracuješ. Ještě jsem to neviděl. Navíc něco dělám. Sleduješ něco zajímavého? Jen si prohlížím tvůj web. Vysokoškolský vzdělání, letní prázdniny v Maine. A hostuješ v pořadech, o kterých jsem nikdy neslyšel. U nás jsou slavný. Budu ti muset věřit. Ale není tam zmínka o Texasu. No to už nezbylo místo. Za to se tam vešlo, že ses narodila v Greenwichi. Já myslel, že se ta zázračná událost stala přímo tady v Langstonu. Je to Greenwich. To se asi samo přepsalo. No jistě, Langston na Greenwich. Dost zvláštní. To přepíšeš. Jednou. Dobrá práce. Kéž by tak mluvil i táta. Nic, co jsem tady kdy udělala, mu nebylo dobrý. Jeho slova? Dítě to pozná. Víš, bylo mi jasný, že si přál syna. Nebo koňařku. A má expertku na životní styl? Jo. Teď mi volali, že mám krmení připravený k vyzvednutí. Můžeš pro něj sjet? Vzít si mi auto a natankovat? No jasně, jo. To říkám Ryanovi. Je to manuál. Já to zvládnu. Jo, ale trochu blbne spojka. Jako malá jsem ho běžně řídila. Pamatuješ? Teď už ano. Ryan by měl jet pro jistotu s tebou. Jak si přeješ? Ty mi nevěříš? Ale věřím. Jen nechci, aby mi auto dopadlo stejně jako traktor. Co jsem říkala? Ten se nikdy nezmění. Ať si to přeju sebe víc. Tak jedeme. Jo. Nechápu, proč si nepořídí něco novějšího. V pohodě, hezky v klidu. A dýchej. Chcípni to. No a teď zmáčkni spojku až k podlaze. Nastartuj. Fajn. A teď, až budeš pouštět spojku, přidávej plyn. Dobře. Jo? Kdo v dnešní době ještě řídí manuál? Co jsem udělala? Moc plynu. V klidu. Chvíli počkej, není tu zrovna hustej provoz. Na východě už bym. Na mě troubila fronta nervních aut. A tady je míle a míle. Prázdno a prázdno. Je to nádhera. A to ticho. Proto ses rozhodl jít na vysokou do Dallasu a ne na východ? Prosím tě, já bych najel nezapadl. Já tam chodila. Nebyl to ten problém? Ne. Ne, to s tím nemělo co dělat. Chtěl jsem studovat farmařinu. A dost by tě překvapilo, jak málo předmětů o farmářství na Yale nabízejí. Stejně by to bylo prima. Byli jsme moc jiný. Nechtěl jsem si to přiznat. Radši jsi mi vyčítal, že odjíždím. Ne, ne. Ne, to by prostě tenhle život nevyhovoval. Jako mě nevyhovoval ten druhý. Je to jednoduchý. A jak jsme teda dopadli? Jak je vidět, uvízli jsme na krajnici.
Zapáknem to? Nastartovat. Jasně, nastartovat. Samozřejmě. Samozřejmě. Tak jo, co mám dělat? Zmačkni spojku. Dobře. Nastartuj. Zařaď rychlost. A jsme zpátky. Něco důležitého? Možná. Nevadí, když se cestou někde stavíme? Jasně. Říkej, kudy mám jet a já se tam pokusím dostat. Dobře, tady zaboč doleva. Doleva, dobře, fajn. Dobře. Tak jo, zajeď na stranu. Ještě kousek. Spojka, brzda. Brzdi. To je dům tvých rodičů. Teď už můj. Postavili ho prarodiče, viď? Mhm, ve 32. Jen dám klíč pod rohošku, kvůli prohlídce. Škoda, že ho prodáváš. No jo, potřebuju peníze na ranč. Ale při dnešních cenách se musím odstěhovat z města. Nemá tamhle naproti pastvinu pan Blakely? Máš dobrou paměť. Už to prodává strašně dlouho a pořád nic. Kolik za to asi chce? Na to já nemám. Musím dům prodat. Ať chci nebo ne. Máš zájemce? Vůbec nikoho. Měl bys tu verandu pořádně natřít. Musí svítit novou barvou, jestli chceš, aby trochu vynikla. Taky pár barevných polštářů a možná i truhlík s muškáty. Miluji slunce. Můžu mrknout dovnitř? Tam to vypadá pořád stejně, ale pojď. Udržuješ to tady? Nemyslím to zlé. Jo, trubky, elektřina a tak podobně. Musíš ten dům upravit tak, aby to potenciální kupce i hned zaujalo. Měl bys ho zkrášlit. Zkrášlit? Dostaneš za něj víc, než si myslíš. Pár jednoduchých změn udělá velký rozdíl. Třeba koberec nebo osvětlení. V Marshallu mají pár dobrých obchodů. Ale já na to nemám celý den. Kouknem se, co mají v hokynářství. Stejně tam musíme prokrmení. V hokynářství? Co chceš na zkrášlení najít v hokynářství? Dobrý, můžete to naložit na auto Vese Portra? Je zaparkovaný vzadu. Děkuji. Hej, chlapi, pojďte mi s tím pomoct. Tak co? Co na to říkáš? Koukám, tohle není to hokynářství, jak si ho pamatuju. Od kdy to mají domácí potřeby? Hele, my taky jdeme s dobou. Jú, tahle křesla by se parádně hodila na verandu. V Texasu? Na co? Na sezení. A loupání ústřic? Tohle by ve dveřích vypadalo dokonale. A dokonale mě to zrujnuje. Nekoupíme ho, jen půjčíme. A to se dá? Zeptáme se. Nech to na mě. To umím, vzpomínáš? Co takhle ledově citronová do kuchyně? Sušenková? Je, tahle se mi líbí. Zázvor z wasabi. Je to pro tebe matoucí? Ne, ale mám z toho hlad. Dobře, vezmem si dvě plechovky zázvoru z wasabi. Už jsem se bál, že jste přeběhli hranice. Promiň, chvíli to trvalo. Vidím, že mám v autě víc než jenom krmení. A křesla, kytky, koberec. Abby mi pomáhá s výzdobou domu. Báječný. Jenže mezi tím utekly dvě krávy až na sousedovo pole. Jdu na ně, šéfe. Jak jsem se bál, matka to telefakt opustila. Budeme ho muset chvíli krmit sami. Abby, mohla bys ho chytnout do lasa a nakrmit z flašky? No jasně, nech to na mě. To jsem rád, bez vám.
Zvládneš to? Psal jsem, mi to nikdy moc nešlo. Hlavně musíš ukazováčkem mířit ve směru lesa s Hondou. S Hondou? Ta smyčka na konci. Aha, jasně. Jo, už si vzpomínám. Jo. Nevzpomínáš. Ani trochu. A pak... Dobře, a pak... Aha, dobře. Vezmeš laso. Mhm. A otočíš zápěstím. Jasně. Pak ho roztočíš. Jo? Mhm. Lano se ti otáčí v ruce. Otáčej zápěstím a toč. Aha, no, vidíš? Roztočíš ho a pustíš. Je to jako házet míč. Vše je v zápěstí. Chápeš to? Jo, chápu, rozhodně. Fajn, zvon vás. To snad dáme. Sem, kamaráde. Já ti neublížím. Jenom tě nakrmím. Pojď sem. Pohodě, tak jdeme. Chytil jsi ty krávy? Jo, jasně. Vidím, že ses mezi tím skamarádila. Ty si jen tak nevzdáváš. Pozor, to by se skoro dalo považovat až za lichotku. Na Portrově ranči se nic takového nevede. Beru to jako varování. Přeházel jsem ty věci na svý auto. Mohla by ses pak stavit a pomoct mi to rozmístit? Dneska? Jestli si najdeš čas. Myslím, že jo. Uvařím večeři. Dávám svůj život do tvých rukou? Jaký by to byl život, kdybys neriskovala? Jak jsem se ho jen mohla vzdát? S těma kytkama jsi měla pravdu. Fakt to tu rozjasnili. Jenom počkej, až tohle dokončím. Ještě trochu úprav a vrhneme se na vnitřek. Je, o houpačkách na verandu bych mohla něco natočit. Hm? Vzpomínám si, že jsme v ní trávili hodně času. Hm. To už bylo tak dávno. Mně to přijde jako včera. Nedáš si víno? To neodmítnu. Je místní. Mohlo by ti chutnat. Nevzpomínám si, že by v Langstonu někdo pěstoval víno. Natož, aby tu byla vinárna. Jsou odrůdy, které mají rády zdejší půdu. Dnes tu máme všechno. Zůstaň, ukážu ti to. Je to vážně moc dobrý. Neříkej to tak překvapeně, raníš moje city. Co je v té skvělý omáčce? Starý recept po dědovi. Jen jsem ho trochu vylepšil. Chutná ti? Jasně. To je ale velká pochvala od slavné Abby Portrové. Slavná ještě nejsem. A upřímně, teď to může dopadnout všelijak. Nebuď tak skromná. Vybudovala jsi fajn život. Pracovní život. Neustále jenom pracuju. Něco se nikdy nezmění. Na střední jsi byla předsedkyně třídy, měla jsi samý, byla jsi v klubu módy. A jo, na ten jsem zapomněla. Klub módy, o tom nikdo nikdy neslyšel. Než si ho založila. A farmářství. A, ale na to jsem chodila jen kvůli tátovi. Snažila jsem se, ale bylo to beznadějný. Ty jsi nechtěla dobytek chovat, ale spíš designovat. Chtěla jsem na tátu zapůsobit. Nepovedlo se. Ani teď. Jakoby si se mnou chtěl rozumět, jenom neví jak. S tím bych ti možná mohl pomoct. Co na to říkáš? Říkám, že by to byl zázrak. Tak si připijeme.
na zázraky. It's a little bit slow, full of ain'ts and yaws. Somewhere between some old school straight immigrants. Někdo to vstává se slepicema. Napadlo mě, že by nebylo od věci vstát dřív. I táta ještě spí. Co takhle je káva z French Pressu? Musíš vše dělat jak Francouzi? Všechno ne. Když si to nepokazíš, možná ti předvedu, jaké umím německé palačinky. Snad jindy. V příštích dnech budu mít plný ruce práce s rančem a domem. Tak se do toho dáme. Co rameno, tati? Jo, každým dnem je to lepší. O mě se nestrachuj. Ryane? Ano? Zkontroluj, prosím, koryta na severní pastvině. Dobře, hned se tam vydám. Prima. A potom potřebuju pomoc dodělat ten rozbitej plot za domem. Tati, co kdybych koryta zkontrolovala já? Ryan tu může zůstat a pomoct ti s plotem. A pohlídá, aby ses nepředřel. Ne, zlato. To je dobrý nápad. Nech mě to aspoň zkusit. Takhle ten plot doděláme rychlejc. Už jsem na koni dlouho neseděla. Bude to jak jízda na kole. Ne, je to jak jízda na koni. Tak šup do sedla. Zvládneš to? Mám šanci zapůsobit na tátu, jasně, že jo. Počkej, Abby, severní pastvina. Severní. A jo, severní, jasně. Myslíš, že ji ještě uvidíme? To bych taky rád věděl. Ta holka se jen tak nevzdává. Je fakt mimořádná, nemyslíš? Řekl jsi to někdy? Tohle mi vážně chybělo. Kdo by to řekl? Haló? Vůbec se neozýváš. Co tam pořád vyvádíš? No, zrovna teď sedím na koni a dívám se na tu nejkrásnější krajinu, jakou jsem kdy viděla. A co ty? Zatímco si hraješ na farmářku, my pořizujeme fotky do dílu, který natočíš o zvonkohře z mušlí. Všechno mi to připadá stejný. Celé ráno jsme na pláži sbírali mušle a dřevíčka. Zašlo to až takhle daleko, Abby, drancování pláže. Aspoň dokud Carrington neuvidí něco nového na webu. Co mu mám říct? Co takhle pravdu? Kromě tohohle. Řekni mu... Já nevím. Řekni mu, že v příštích dnech něco natočím. Něco vymyslím. To doufám, protože jsme udělali všechno, co se tady dá udělat bez tebe. Pa.
Můžeme? Tak jedem. Hodnej. Zkusíme na to přijít. Co by udělal táta? Ne, co bych udělala já? Jak to jde, tati? No, už mě nebaví se s tím neustále prát. S autem? Ne, s rukou. V životě jsem si nepřišel takhle bezcenej. Aspoň jeden problém máš vyřešený. Spravila jsem koryto na severní pastvině a raději i pár dalších. Tady máš důkaz, podívej. Mám se podívat? Ha? To by mělo fungovat. Aspoň prozatím. To jsi dobře... Mám špatný klíč. Potřebuju nářadí. Ty jsi ten napouštěč spravila pomocí sluchátek? Použila jsem, co bylo při ruce. Chytrý. A táta to schválil? Svým způsobem. Já jsem se v něm nikdy nevyznala. A tuším, že on by o mě řekl to samé. Tady se to vůbec nezměnilo, snad od 9. třídy. Objednávala jsi z gelato, místo zmrzliny. Byla jsem děsně namyšlená. Ne, jen si měla vlastní styl, to je jistý. A vybudovala jsi díky němu dokonalej život. Zas tak moc ne. Jde o jednoho chlapa. Vlastní řetězec obchodů s domácími potřebami po celém severovýchodě. Zajímá se o můj pořad. Mohl by dostat moje zboží do všech svých poboček. A co je na tom špatného? Četl jsi můj životopis. Věří, že jsem z Nové Anglie jak můj pořad. A chce, aby bylo všechno autentické. A proto ten Greenwich. To navrhla moje manažérka. A tak to musím hrát. Co chceš dělat? Má máma mi poslala poznámky ze svého dětství. Navrtávání javorů, párty na pláži. Ale jak si mám vypůjčit její dětství a nebýt podvodnice? No, tak ses trochu upravila. Texaská tradice. Máš v sobě víc texasanky, než si přiznáváš. Jenom to neotáčej. Možná bys dneska na grilovačce prošla jako jedna z místních. Pamatuješ? Fletcherova stodola. To se pořád dělá. Jo, pořád. Mohla bys tam jít se mnou? To bych mohla. Na grilovačku máš dost Noble voz. Ty jsi se zase obléklo moc málo, Noble. Nemůžeš žít jen v džínách. Nevím, proč by ne. Mám ji rád. Ahoj, Ryané. Tady to je. Ať to má řádnou šťávu. Víš, že na tebe vždycky spoleháme. Ahoj, doufala jsem, že přijdete. Ryané, máš dost té své barbecue omáčky? Přinesl jsem jí dost pro všechny. Nechal jsi mi? Příští týden za mnou přijedou kamarádi, chci na ně udělat dojem. Řeknu, ať ti sklenici schová. Abby, co neseš ty? Škeble, ústřice dle Rockefellera? Salát, zelí, čínská brukev, listy z pambelišky. Krutonky z chia semínek? Sleduješ můj pořád? Každou epizodu je bezvadnej. Je, nemohla bys mi příští týden na pouti pomoct s výzdobou parketu? Přijdete přece, ne? Na pouti jsem už nebyla roky. Jasně, že jo. Pití.
Nečekal jsem, že Abby ještě někdy uvidíme. To je nepravda. Jo, přijela na pár týdnů pomoct tátovi. Prej si poranil ruku. Vypadá to, že se tady baví. Co, zajiskřil to zas? Nerozešli jsme se moc v dobrým. A teď? Jo. Snad dobrý. Tohle si pamatuju. Vůně šalvěje. Já už to nevnímám. Člověk si toho neváží, dokud to nestratí. Nebo dokud neodjede. Tyhle večery mi moc chybí. To otevřené nebe. Vždycky jsi měla dvě strany. Město a venkov. Já vím, možná vyhrálo město, ale někde v sobě máš i venkov. Tvoje barbecue omáčka všem chutnala. A rád by sis vydělal něco bokem. Co jí začít prodávat? Jo, fakt dobrý vtip. To není vtip. Měl by ses nad tím zamyslet. Poptávka by rozhodně byla. Vůbec nevím, kde bych začal. Pomůžu ti. Rene, tohle já dělám. Hledám nové produkty a propaguju je. Z toho by vážně něco mohlo být. Značka. Může ti to slušně vydělávat. Když to dobře zpropaguješ... Proč mě do toho tak nutíš? Protože... Místo, aby si skupoval ranč daleko odsud, mohl by si nechat dům a koupit si pozemek přímo přes ulici. Nemusíš se spokojit jen tak s něčím. Myslím, že na tohle máme oba rozdílný názor. Jdu si ještě pro pivo. Nevím, kde se to ve mně vzalo. Omlouvám se. Já jsem nad tím přemýšlel. Kámoši odsud odjíždějí každou chvíli. Budujou si jméno jinde. Ale ty to tady miluješ. Miluješ ranč. To jo. I když si říkám, jestli bych neměl dělat něco jiného. Něco víc. Proto nejsme spolu, ne? Jako malá jsem strávila spoustu času na této staré verandě spolu s rodinou a kamarády. Schoulená nad knížkou a se sklenicí limonády. Ano, tady jsem vyrostla. Na staré rodinné verandě. V Greenwichi, Connecticutu. Můžem to na chvíli zastavit? Ty to nenatáčíš? Jo, natáčím. Akorát to nechápu. Vážně myslíš, že někdo uvěří, že je tohle nová Anglie? Když mě zabereš zblízka a nebude tam toho moc vidět, tak snad jo? Nevím, co jiného mám dělat. Musím tomu chlapovi něco poslat, aby to ukázal výkonné radě. Ty se jen tak nevzdáváš, to je jistý. Vím, že jsem někdy moc ambiciozní. A pak z toho mám problémy. Třeba jako včera. Za to se ti omlouvám. Já si nemyslím, že se spokojíš se vším. A tvůj vlastní ranč, ať bude kdekoliv, byl by to... Už o tom nemluv. Vím, že mi chceš pomoct. Ale moc tlačíš. I když já to možná potřebuju. Měl bych čas od času zariskovat. Vážně si myslíš, že je ta moje omáčka výjimečná? Že by z ní něco káplo? To nezjistíš, když to neskusíš. Pomůžu ti. Jestli chceš, bez tlaku. Neboj. Dlouhý roh, to je profláklý. Musíme něco vymyslet. Potřebuji značku. A co žlutá růže? Žlutá růže? Symbol Texasu. Ryane? Abby? Nerad vás dva ruším, ale splnili jste dnešní práce. Jsme o krok před tebou. Krávy jsou nakrmené a podojené. A stádo je z pastvin pryč. Tak už jen zbývá opravit západní brán. A Ryane, potřebuju, aby z pastviny přivezl traktor. Jasně. Dobře. Já to udělám.
Tati, umím řídit traktor. Za poslední dny z toho udělala spoustu a já si toho vážím, ale... Co kdybychom nejdřív opravili tu bránu? A potom to proberem? Jasně. Potom to proberem. Slyšel jsi to? Váží si mě. A pak to proberem. Mám dva body. Pokrok. Jo, podrž mi to, prosím. Myslel to táta vážně, že ten traktor ještě proberem? Já ti říkal, že ho zpracujem. Myslím si tohle. On ranč miluje a chce, abys ho milovala i ty. Taky, že jo? Vždycky jsem to tu milovala, jenom... Asi ne tak, jak by on chtěl. Zkus otevřít. Ne. To není ono. Není to ono. Něco vyzkouším. Co děláš? Mám oběd. Salátka préze. To zní lahodně, ale nevím, jak nám teď tvůj oběd pomůže. Rajčata, mozzarella, bazalka a... Olivový olej. Ty u sebe nosíš olivový olej? Kdo tohle dělá? Ten, co nemá rád oschlá rajčata. Natočila jsem o tom celý díl. Tak jo. Dobře. No, tak fajn. Můžem? Jo. Voilà. Dobrý, tak jo, to je pro mě novinka. Je to má práce, miluju to. Nápady k usnadnění života. Já vím, že máš srdce v Texasu. V Langstonu je krásně. Mám tu taky část svého srdce, ale... Je tu moc klid. Nenudíš se tady někdy? Ty si myslíš, že tu není co dělat? Možná by se zdivila. Jo, překvap mě. Tak to zní jako výzva. Taky, že je. Vzpomínáš na Gretův podnik? Ta stará kozí farma? Jasně, ale tu přece znám. Ukážu ti, jak ji přestavili. Pojď. Dobře. Specializujeme se na Cabernet Sauvignon, ale podáváme tady i jiná oblíbená vína. Carmen, já nemám slov. A to se nestává často. Pamatuju si tě ze školy. Chodila jsi o pár ročníků níž, ale všichni věděli, jak moc mluvíš. Teď přijde nejlepší část prohlídky. A to je co? Ochutnávka. Za posledních několik let jsme rozšířili prodej po celém státě a zatím to nebere konce. Jsi úžasná. A to mi říkáš ty, internetová hvězdo? Ve srovnání s tebou prodávám jenom maličkosti. To vůbec ne. A ta vaše stáčírna? Vše děláme na domácí půdě. Náš personál se nezastaví. Určitě bys dokázala stočit lecos, kdyby to někdo potřeboval. Abby. Co je? Jenom to říkám. Ráda bych si povídala, ale právě přijeli kupci. Vítej doma, Abby. A doufám, že vás uvidím o víkendu na pouti. Uvidíš. Musíš uznat, že se to hodně změnilo. To teda jo. Vlastně mě to inspiruje. Ryane, co je toto tajemství? Vydrž, už tam skoro jsme. Nenapínej. Hned to uvidíš. A co? Počkej, stalo se něco? Jde o Abby? Jo, jde o Abby. Aha. Jako profík. Ahoj, tati. Ahoj. To mě podrž.
Potřebuješ něco? Jen ti chci říct, že ti to dneska šlo. Ušlo to? Ne, ještě líp. Šlo ti to dobře. A teď si odpočiň. Ty taky, tati. Díky, zlato. Voní to jako barbecue. Vypadá to jak barbecue. Cením si toho zájmu, ale mohli byste mi udělat trochu místa na lokty? Jo, samozřejmě. Díky. Vážně si myslíš, že ten starý recept za něco stojí? Dneska zkusíme na poutě pár lahví prodat a uvidíme, co se stane. Když sklidíme úspěch, zavolám svojí publicistce a zkusíme to dostat na národní trh. Oh, nedržíte se zpátky? Aby mě dokopala. Bacha, než se naděješ, balíš se a tradá na východ. Tak, musíš mi říct svůj názor. A? Upřímnej. Jako bych jet sám Texas. Ha, to je dobré, to použijeme v reklamě. V jaký reklamě? A to už zase trošku předbíhám. Jako vždy, ale skvělý slogan, tati. Jsi rozený obchodník. Možná, ale prozatím bych se měl držet svýho řemesla. Co se to tam děje? Chceš pomoct? S tím si snad poradím. Hej! Až to budeš mít hotové, Carmen slíbila, že nám na první várku půjčí stáčírnu. Pár stovek láví. A kolik nás to bude stát? Štítky jsem vyrobila na počítači a jedna láhev stojí pár šupů. Když to vezmeme jako investici do začátku, je to bagatel. Je moje manažerka. Ahoj. Abby, ahoj. Je tady pan Carrington. Chtěl by s tebou mluvit. Zapni si obraz, ať tě vidíme v Greenwichi. Tady? V Greenwichi? Nedalo by se to odložit? Jak říkám, mám ho tady. Abby, Abby, zástěra. Aha. Zdravím, pane Carringtone, jak se máte? Dobře, doufám, že vás neruším v rodinném kruhu. Zrovna si popijte koktejl u bazy. A dáte dobře. Dneska jsem strávila celý den u... Kroketu. A zrovna jdu namíchat brusinkový koktejl. Kroketa koktejl může být ještě autentičtější. Přesně tímhle jste nás tak nadchla. To video z verandy se mi moc líbilo. Ale je na něm vidět jen ta veranda. Potřebujeme vidět... i Connecticut. A místní barvy, krajinu. Abby, všude tu běhají slepice. Zkontrolovala si ráno výběh? Telefonuju, tati. Někdo mluví o slepicích? Bridgeportská liliputka, nejlepší plameno v Connecticutu. Bridgeportská, co? Rozotekli se po celém kroketovém hřišti. Budu muset končit, ale... Jen mi ještě řekněte, kdy uvidíme nové epizody. Velmi, velmi brzo. Nezapomeňte, chceme krajinu. Vím přesně, co chcete vidět, pane Carringtone. Nesklamte mě. Nesklamte nás. Díky za pomoc. Jo, není za co. Co to mělo znamenat? Copak ten chlap neví, kde jsi? To by bylo nadlouho. A ani se do toho nechci pouštět. Bylo to strašně prudký, ještě že jsem měl ten pitlík. Buď ještě tamhle taky. Ale jo, to víš, že je hodně. Tak rychle. Naschle. Díky. Ahoj. Můžu ochutnat? Ukažte. Lahodná. Jak se jmenuje? Žlutá růže. Vyrábí se přímo v Langstonu. Je to jako jíst sám Texas. Vezmu si dvě lahve. Výborně. Děkuju. Ať vám chutná. Určitě. Řekněte bude. To známým. Co jsem ti říkala?
Měli jsme 40 krabic a zbylo jenom tohle. To jsem tě měl poslechnout a jít do toho dřív. To tedy měl. Ale teď bych byla ráda, kdybys mi ukázal pout. Tak platí. Tohle je naše nejnovější odrůda. Doufám, že vám bude chutnat. Ahoj, Carmen. Ahoj. Ahoj. No, víš, ještě jsem ti nepoděkoval za pomoc s domem a celkovou podporu. Za žlutou růži. No, když narazím na skvělý produkt, podělím se o něj se světem. Protože tohle já prostě tohle dělám. Tohle ty děláš. Tady jsi, Abby. Vidíš ten taneční parket? Použila jsem všechny tvoje nápady. Jo, úplně všechny. Naraz. Jsou skvělé, nemohla jsem se rozhodnout. A nakonec to dopadlo fakt úžasně. Povedlo se ti to, Jenny. Díky, ale jsou to tvoje nápady. Řídím se jimi do posledního písmene. Je to skvělý. Díky, ale ať jsem to nedělala zbytečně, zatancujte si na ně. Jednou kolem celého parketu. Nebo radši dvakrát. Jeden tanec mám u tebe. Proč myslíš? Odstěhovala ses před plesem. Chtěl jsem tě pozvat. Nechala jsi mě na ocet. Máš pravdu. Dlužím ti tanec. Dva. Zalíbí se ti to. Vypadalo to tam takhle? Na plese? To já nevím. Ty jsi tam nešel? Ta, s kterou jsem chtěl jít, byla dávno pryč. Lepší pozdě než nikdy. Víš, jako malá holka, jsem sem nikdy moc nezapadala. Ale teď už jo. Možná se ti jenom svět musel přizpůsobit. Musím se tě k něčemu přiznat. Když jsem ti říkal, že všechno, co chci, mám tady v Langstonu, nebyla to pravda. Co ti tu chybělo? Koukám na to. Děláme pokroky. Takhle hezky to tady nevypadalo snad nikdy. Zdravím, Ralfe. Přišel jste omrknout změny? A vypadá to dobře, to teda jo. Nevěřil bych, že je to ten týž dům, kde bych ho neprodal. Stáhl za ho z prodeje, ne? Stáhl, ale jedna paní jela kolem, než jsem tu ceduli odnes. A prý je to přesně ten barák, který hledá. Ach, ještě to není vevnitř upravený a ani nevím, jestli to chci prodat. Dovnitř prý nemusí, stačí pohled z auta. Má velký zájem. Peníze na ruku, rychlý jednání. Mám čas na rozmyšlenou? Ale rychle. Neslibuju, že počká. Dobře, ozvu se brzo. Jo, parádní domek, Rájene. Vy dva jste dobrý tým. Ochutnala jsi to? Ano, ochutnala a je výtečná. Ale pořád je to jenom omáčka na barbecue. Žlutá růže. Nejlepší na světě. Co dál? Sušené maso? Je to Nová Anglie po mém Abby a ne chuť Texasu. Ale to není špatné jméno, kdybychom chtěli rozšířit značku. Je dobré, ale tohle teď Carringtonovi posílat nemůžeme. V Nové Anglii se taky grilluje. Prosím, ukaž mu to. Uvidím, co se dá dělat, ale nic ti neslibuju. Díky, Gino. Mohlo by z toho něco být. Mám to u tebe.
Gina ukáže žlutou růži Carringtonovi. Drž si palce. Bavlněný ubrus. Noble složené ubrusky. Taky to trvalo. Artičoky, houby, tykev a kinoa. Našel jsem jeden web se skvělýma receptama. Nová Anglie nebo něco tak. Fakt se mi líbil. Zvládl si i výzdobu. Víno od Carmen. Jediná rozumná volba. Souhlasím. Tak na velká rozhodnutí. A hlavně na ta správná. Co když se žlutá růže uchytí? Právě. Jen co když. Ten dům, co chci koupit, nebude čekat věčně. Těžké rozhodnutí. To jo. Ale jsem rád, že jsi doma. Já taky. Dobré ráno. Ahoj, tati. Co Ortéza? Ráno jsem se zbudil a připadlo mi, že už ji nepotřebuju. Podívej. Jsi si tím jistý? No jo, vždycky jsem se uzdravoval rychle. Jsem zpátky v sedle. Tati, počkej, neměl by se tě na to podívat doktor? Já znám svý tělo líp než doktor. Žiju v něm celý život, je mi fajn. Zlatíčko, já vím, že na tebe doma čeká moc práce. Už se tady se mnou nemusíš zdržovat. Už mě nepotřebuješ? Zůstaň, jak dlouho chceš, ale jak vidíš, už to zvládnu. Jdu omrknout to nový tele. Dobře. Gino, voláš nějak brzo? Snažím se uhasit požár, který založila ta tvoje omáčka na barbecue. Ochutnal jí Carrington? Chutnala mu? Strašně. Ale zajímalo ho, jak si ji v Greenwichi sehnala. Žlutá růže, prober se. Co jsi mu teda řekla? Nic jsem mu říkat nemusela. Nějaký tvůj fanoušek ti napsal na web, že jsi v Langstonu. Carrington začal pátrat. A kam se až dopátral? Až do Texasu. Oh, fajn. Je to venku. Popravdě se mi ulevilo. Měli jsme mu říct pravdu hned na začátku. Uznávám, že je to z části má vina. Z části? Ale teď není čas na obviňování. Myslím, že se to dá pořád zachránit, ale na dálku ne. Musíme to řešit tváří v tvář. Musíš přijet. Jak rychle? Jazykem, kterému v poslední době rozumíš. Pronto. Přijede dneska Ryan? No, měl by. Ještě se mi neozval. Děje se něco? Gina mě potřebuje doma. Ryan mě potřebuje tady. Všichni tě potřebujou. Ne, všichni ne. Proč to říkáš? Protože se mi všechno hroutí a... Já jsem zmatená a vlastně nevím, co říct. Zlato. Všechno dělám jen proto, abys na mě byl aspoň jednou pyšný, tati. Jenže... Tobě je vše málo. To si doopravdy myslíš. Totiž celý ty roky. Něco ti ukážu. Pojď. Starých fotek. Myslíš, že se mi nezavděčíš? Abby, jela si mi sem se vším pomoct takovou dálku, přestože vím, že tu nejsi o moc šťastnější než tvoje máma. Jak to myslíš? Když jsme se brali,
Chtěl jsem po ní, aby se se mnou starala o ranč. Stejně jako jsem to chtěl po tobě. Ale ty jsi skvělá v jiných věcech. A to dobře vím. Vždy mi připadalo, že jsi ze mě zklamaný. Ale to ne. Od samého začátku bylo jasný, že z tebe farmářka nevyroste. Ale zlato, jestli jsi jenom na vteřinu pomyslela, že jsem z tebe snad zklamaný. No, tak to před sebou máme nedorozumění velikosti celého Texasu. Mojí vinou. Já jsem nikdy nebyl takovej ten člověk, co umí mluvit o svých pocitech, víš? Tohle ti chci ukázat. Všechny ty staré fotky. Všechny výstřižky. Jo. Ani já jsem všechny neviděla. Schovávám si je už léta. Ukazuju je každému, kdo jde okolo. Zlato, vždycky jsem na tebe byl strašně, strašně moc pyšnej. Vážně? Jistě. Narodila ses, abys něco dokázala. Už jako malá jsi byla celá po mámě. Vyzdobila si spokojíček, jako by to byl celý palác. Oblíkala ses jako princezna a to máš po svojí mámě. Ale paličata jsi po mně. A taky cílevědomá, když jsi za svým. Hernis, máš vlastnosti po mně i po mamě. A z mýho pohledu si právě proto úplně dokonalá. Mám tě hrozně moc rád, zlato. Já tě mám taky moc ráda. Ves říkal, že mě chceš vidět. Na východě se to beze mě rozpadá. Musím se vrátit a dát to dohromady. Kdy odjíždíš? Zítra ráno. Oba jsme věděli, že k tomu dojde. Ze začátku jo, ale... Já nevím, myslel jsem, že jsme... Že jsme co? Z nějakého důvodu jsem si myslel, že si zase rozumíme. Mám svou práci, Ryane. Mám svůj život. A ten život není tady, chápu to, jo? Stejný rozhovor jsme vedli už před lety. A co mám dělat? Musím se tam urychleně vrátit. Co vlastně chceš? Popravdě, já už ani nevím. Tak to je škoda. Protože já jsem nám dvěma věřil a doufal jsem, že ty taky. Nebo že věříš aspoň mně. Jsem ve velmi obtížné situaci. Nemám na vybranou. Vždycky máš na vybranou, Abby. Stačí mít odvahu se rozhodnout. Já se rozhodl dům prodat. Tak dobrou nabídku nešlo odmítnout. Dostanu za něj víc a jen díky tobě. Zítra Ralph přinese papíry. Konečně budu mít zálohu na pozemek za městem. Já si poradím. O tom jsem nikdy nepochybovala. Takže to je konec. No, užili jsme si to. Dvakrát. A stejně jako předtím, i teď ti přeju to nejlepší. Takhle se nemůžem rozloučit. Jasně, že můžem. Měl jsem na tebe zapomenout a snad i zapomněl. Jenže teď jsem se přestal hlídat a znova se do tebe zamiloval. Ne. To není pravda. Nikdy jsem tě nepřestal milovat. Ryane. Sbohem, Abby. Thank you.
Jeaně Mousleyové. Nechte mi vzkaz a já se vám ozvu. Gino, snažím se ti dovolat. Kde jsi? Zavolej. Nerad se s tebou loučím. Já s tebou taky. Ale musím. Jak to dopadlo s Ryanem? Nic moc. Myslel jsem, že to na podruhý už klapne. Jo. Život mám jinde. No, ale já myslel, že internet je dneska všude. To ano, ale Nová Anglie je jenom v Nové Anglii. Budeš mi chybět. Ty mi taky budeš chybět. Zdá se, že máme návštěvu. Jacobe, co tady pro boha? Nejsem tu sám. Takže? Tohle je Texas. Proto jsem se ti nemohla dovolat do studia. Pane Carringtone. Abby? Jsem hrozně zmatená. Říkala jsem, že žlutá růže chutná. Je to tak. Je fakt, že byl dost zklamaný, že nejsi původně z Nové Anglie, jak si tvrdila. Gino. Jak já tvrdila? Moje chyba, uznávám, jsem příšerný člověk. Ale váš styl se mi líbí. Vím, že máte skvělý cit pro věci a byla by škoda, kdyby přišel vníveč. Tvůj nápad chuť Texasu se líbí. Rozšíří sem svoji firmu. Vždycky hledáme možnost, jak rozšířit značku, pokud je to autentické. To tady je. Odsud já pocházím. Mám tady kořeny. Ty skutečné. To je naše stodola, naše krávy, slepice. A tohle je můj táta. Westporter. Zdravíčko. To vy, mojí holčičce, tolik zatápíte? Tati. Řekl bych, že je to spíš naopak, ale nepřijel jsem se hádat. No, dobře. Tohle jsme mohli vyřídit po telefonu. Co tady děláte? Přijeli jsme natočit pilot. Jacob si veze vybavení a ty si zajistila lokaci. A já mám peníze. O, že se to krásně poslouchá. Jacobe, najdi nějaký dobrý úhel s krajinou. Jo. Že, pane Carringtone, chcem krajinu. Na co čekáš? Převlíkni se. Moc se mi to líbí. Dokonale, je to fantastické. Víc. Přesně tohle my hledáme. Krajina. A akce. Neupravujte si obraz. Nová Anglie po mém se stěhuje. Dneska vysíláme živě z mého rodného Langstonu v Texasu. Tady jsem se narodila a vyrostla. Tuhle zem znám jak své boty. Lépe než pláže v Cape Codu a javorové lesy ve Vermontu. A společně to vše postupně objevíme. Haló? Ryane? Tady Janet Millerová. Musíš se na něco podívat. Dobře, jo, ale teď zrovna něco dělám. Stačí podepsat a prodej bude vyřízený. Jo, můžu zavolat pak? Klidně, ale může být pozdě. Jsi u počítače? Jeden můj přítel mi v posledních dnech ukázal, jak úžasná tahle země je. A kolik toho může nabídnout. Ukázalo se, že moje srdce je v několika směrech tady. A já za ním prostě musím jít. Nebe je tady nekonečné. Vzduch tady voní divokými květinami a nejvíc šalvějí. Tomu se nic nevyrovná. To je Abby Porterová, ne? O čem to mluví? To nevím, ale musím to zjistit. Tak mě to tu nadchlo, že se o to chci s vámi podělit. Je čas, abychom se znovu poznali. A myslím, že se nejlépe poznáme u místního grilování. Žebírka a humr. Nová Anglie, tohle je Texas. Maso a mořské plody. Moment, Ryane, co ta smlouva? Nechte ji na stole a pak toto zamkněte, jo? A stop. To bylo úžasné, tak přirozené a tu omáčku můžu rovnou začít prodávat. Takže si plácneme? Za předpokladu, že o této chvíle už budete vždycky mluvit pravdu. Přísahám na náš Texas. Neříkala jsem vám, že mám dědečka z Texasu, že ne? Ne. Nemám. Ujišťuji se, že jsem to neříkala. Měli bychom si na ní dát pozor. Mimochodem, ta limonáda je božská. Hmm. To se vyrábí kousek odsud, z čerstvých citrónů. Taky by se o ní dal natočit díl.
To už necháme na vaší dceři. Ano, chytrý muž. Takovej provoz tu snad nikdy nebyl. Můžu s tebou mluvit? To je ten dávný přítel? Jo. A doufám, že i novej. Teď jsem viděl tvůj pořad o žlutý růži a tak. Co se stalo? Změna plánu. Nikam nejedu. A co, Nová Anglie po tvém? Na internetovém pořadu je skvělé to, že se dá točit kdekoliv. To mi připomněl táta. Ta nabídka padla? Ne, pořád platí. A je lepší než dřív. Měníme název. Choď Texasu. Budeme točit přímo v Langstonu. Takže tu zůstáváš? Ano. A žlutá růže je první výrobek, který budeme propagovat. Takže doufám, že si ten prodej domu nepodepsal. Ještě ne. Nechci ti dopředu nic slibovat. Ale třeba ti z toho časem něco kápne. A třeba si budeš moct koupit ten pozemek naproti. Ale mám ještě jeden nápad. Ale ne, mám se bát. Co kdyby byl tvůj ranč víc než ranč? Co kdyby byl rovnou destinace? Ranč, kam by lidi jezdili z širého okolí, aby poznali všechny ty úžasné věci, které tady máme tolik rádi. Východ poznává starý západ. Co ty na to? Budu potřebovat designerku. To máš štěstí. Já jednu znám. To mám štěstí.